Bioptron působí svými účinky proti revmatismu. Světelná terapie Bioptron pomáhá zmírňovat bolest u postižených pacientů trpících různými formami revmatismu, jako například osteoartritidou, autoimunitními onemocněními, mezi nimiž se nejčastěji vyskytuje revmatoidní artritida. Světelná terapie Bioptron může také představovat ideální metodu doplňkové léčby u nejrůznějších programů pro léčbu a kontrolu bolesti. Blahodárné účinky světla Bioptron tiší bolest a zlepšují kvalitu života pacientů. Světelná terapie Bioptron může v léčbě revmatických onemocnění pomáhat ulevovat od bolesti a zmírňovat její intenzitu, urychlovat regenerativní procesy, prodlužovat vzdálenosti při chůzi a zvyšovat rychlost chůze, zlepšovat pohyb těla, urychlovat odvodnění cílových tkání a působit proti otokům, zlepšovat kvalitu spánku. Jak jsme již uvedli, může světelná terapie Bioptron představovat účinnou metodu doplňkové léčby zaměřené na úlevu od bolesti a zlepšení kvality života pacientů s revmatoidní artritidou. Revmatoidní artritida je chronické multisystémové onemocnění. Ačkoliv se toto onemocnění projevuje řadou různých příznaků, je charakteristickým projevem této formy artritidy přetrvávající zánět kloubů, který způsobuje destrukci kloubní chrupavky a erozi kostí a následně trvalé deformity kloubů. V rámci 40 zemí, ve kterých je Bioptron prodáván, je tato léčba nyní součástí standardních léčebných procedur prováděných ve specializovaných centrech pro léčbu pacientů s polyartritidou. Je to léčba snadná, pro nemocného bezbolestná, účinná, bezpečná, nenákladná a její výsledky jsou klinicky i vědecky prokázány.